Traktory, nákladní auta, letadla, ale i nejrůznější strojírenská zařízení či potravinářské stroje. Všude tam najdete produkty rodinné firmy Gumex ze Strážnice. Bez její měkčené gumy by se například neobešlo ani natáčení bondovky Casino Royale. Firma je na trhu už 25 let. Firma vznikla z toho důvodu, že bývalý můj zaměstnavatel Velpru Moravský písek se dostával do úpadku a v podstatě na popud kamaráda Zbyňka Burdy jsme se rozhodli zkusit něco sami. První naše heslo společné bylo Hadice pryže butylplast. V podstatě nevěděli jsme, co budeme prodávat, tak jsme se vrhnuli na tyto komodity. Dnes společnost zaměstnává téměř 160 lidí na 7 pobočkách v České republice a na Slovensku. Má přes 14 000 aktivních zákazníků a její obrat se blíží k 500 miliardě korun. Zaměřuje se převážně na český a slovenský trh, kde končí zhruba 80% jejího zboží. Nejhlavnější sortiment jsou hadice, těsnící pryže a protihlukové desky a taky různé mikroporézní profily nebo případně kompaktní profily. V poslední době se zaměřujeme čím dál více na řezání výrobků, případně na úpravu všech materiálů nebo všech produktů. V rozvoji špičkových služeb a přípravy zboží na míru konkrétnímu zákazníkovi pak vidí společnost svůj další rozvoj. Cením si toho, že jsme vydrželi jako rodina pohromadě a věřím, že tomu tak bude dál, protože teďka už se k nám začíná blížit třetí generace, jako moje vnoučata nebo naše vnoučata společné s manželkou. A věřím, že se časem po praxích v jiných závodech nebo v jiných provozech dokáží vrátit do Gumexu a budou pokračovat tam, kde to děda začal. Společnost Gumex se stala v soutěži ocenění českých lídrů lídrem Jihomoravského kraje za rok 2018.